jsme škola se srdcem. Baví nás to, děláme to rádi. A co se týče našich absolventů, tak mají skvělé uplatnění, to znamená, najdou práci, prakticky si můžou vybírat. A ta práce si myslím, že je dneska velmi ceněná, je velmi důležitá a je to zase práce se srdcem a je to práce o lidech. Takže proto si myslím, že jsme škola dobrá, skvělá, nejlepší. Studium na naší škole si myslím, že je určené především pro lidi a žáky, kteří chtějí pracovat s lidmi jednou. Chtějí s nimi komunikovat, chtějí pomáhat, mají určitou dávku svoje empatie a v podstatě ta pomoc tomu bližnímu je pro ně, pro jejich život klíčová. Tradičně nabízíme obory praktická sestra, tentokrát je budeme otevírat ve dvou třídách, to znamená maximálně je tam, budeme přijímat 60 uchazečů, 60 žáků a žákyň. Potom je to obor čtyřletý maturitní zdravotnické liceum, které je určeno pro studijní typy spíš, které uvažují, nebo pro žáky, kteří uvažují dál, že budou studovat především některý ze zdravotnických oborů. A letos zase po dvou letech otevíráme praktickou sestru i v dálkově formě pro ty, kteří už mají za sebou maturitní zkoušku. A samozřejmě otevíráme i vyšší odbornou školu, obor všeobecná sestra, který má maximální kapacitu 43 žáků a tento obor je určen pro ty, kteří už mají za sebou nějakou maturitní zkoušku do tříleté studium. Naši studenti chodí na praxe do zdravotnických zařízení. Klíčové jsou pro nás nemocnice zdravotnického holdingu. Naprosto asi zásadní je pro nás místní nemocnice v Trutnově. Velmi důležitá pro praxi je nemocnice v Náchodě. A v současné době v rámci praxí spolupracujeme s nemocnicemi ve Vrchlabí a v Jilemnici. Uvažujeme i do budoucna o praxích v nemocnici ve Dvoře Králové. Samozřejmě další zařízení, které s námi potom jsou ochotny vstoupit do jednání a do nějakých partnerských vztahů, tak i ty praxe budeme moct třeba zajišťovat i tam. Bonusy našeho studia jsou ty, že skutečně ti žáci se právě během těch svých praktických výuk účastní skutečného života v těch zdravotnických zařízeních, takže vědí už, co je čeká v jejich povolání. Samozřejmě my se snažíme jít s dobou, to znamená být nějakým způsobem moderní, snažíme se o to, aby škola byla dobře vybavená, máme tady virtuální realitu, máme tady moderní zdravotnická zařízení, která můžeme používat, snažíme se, aby škola byla vybavená od nábytku až po počítačové učebny, takže skutečně chceme být v tomto smyslu moderní. Naším velkým benefitem je třeba velké množství zahraničních stáží, kdy se snažíme studenty posílat do zahraničí, tak aby si měli možnost vyzkoušet nebo i sami ověřit, jak třeba fungují zdravotnické systémy v jiných zemích Evropské unie. A vítáme mezi námi i studenty z těchto zemí, takže to předávání zkušeností je pro nás důležitou věcí. Určitě se rádi pochlubíme i výsledky maturitních zkoušek, které standardně ve srovnání s ostatními zdravotnickými školami dopadají nadprůměrně. Jak jsem zmínil, naši studenti, pokud si vybírají povolání, tak jsou velmi ceněni, to znamená, absolventi najdou v současné době pracovní umístění prakticky tam, kde si přejí, anebo kde budou nejvíc žádaní. Samozřejmě spousta studentů nebo spousta žáků chce dál studovat a pokud se přihlásí na školy se zaměřením, které jim blízké oborově, tak i tady není problém a tuto tu možnost mají poměrně dneska širokou a co se týče jejich úspěchu při tom studiu, to znamená při přijetí, tak je to samozřejmě číslo velmi dobré v tomto smyslu.